Tak, ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Já dneska budu hrát hru Mini. Ježmara, každý zná, ne. Nebude to nic. Nic velkolepýho, nic dlouhýho, jste po Vánocích. Ježmara, já jsem tady vyzkoušel víry a takhle. Nebude to nic, ale vím, že je 25. tuším, když to vydávám dneska a jste unavení a asi se vám nechce jako cokoliv dělat, takže taková minutovka. Já jsem to stáhl na Steamu, takže kdo chce, jako to zajímá, je to zdarma, takže samozřejmě to může zkusit. Akorát já jsem Mini, to je jediná věc, kterou jsem nikdy nepochopil. Absolutně nikdy. Takže to bude fakt jako jenom takový jako, jo. Tady si můžete vybrat. A docela jsem šedý. Já jsem to v životě nepochopil. No. V životě jsem tu hru nepochopil. Nikdy v životě. No. Tak jo, tohle byla ukázka té hry, která asi je všem známá. Hodně dobře. Ale našel jsem to tam, tak jsem řekl, tak to zkusím stáhnout. Zkusím si to zahrát. Kdo chce, jako to zajímá, tak se může stáhnout, ale myslím, že to je i v počítači furt. Bylo to dříve, já nevím teď, jak je to ve Windowsech, desítkách, jedenáctkách a takhle. To musíte zkusit. Tak jo, doufám, že jste se nepřežrali moc na Vánoce a teď už víte klidu a pokoji, míru. Já to natáčím 22. skoro v 6 večer, jak vidíte, takže trochu předem, abych nemusel požádat k rodičům pak a nebudu mít asi možnost něco natáčet. Takže takhle. Tak jo, díky moc a mějte se krásně. Ahoj.